Čau závisláci, závislečky, vítám vás do show videa z LCPDFR, ale z gameplaye a z normálního tady nepřepraveného nějakého call-outu nebo tak, bez call-outu, spíš takové jako moje výmysly a takový chill. A proč mi to sakra nedá tu kolu? Jako já chci kolu a zase mám sprite, prostě bylo to tak těžký snad naprogramovat v Rockstaru. Proč tady máte sprite, kolu, asi mirindu a nějakou citronovku? Když stejně vám padne sakra sprite. No co už. Za mnou stojí nový vozidlo, má to opět v popisku videa, jedná se o Mustanga GT, už jsem ho jednou ve videu měl a tak jsem se k tomu trošku vrátil, protože máme, jak vidíte, nový vzhled, máme vzhled jednotky, která hlídá většinou dálnice v Kalifornii a jsou to jezdci, který vlastně řídí většinou fakt a jezdí s rychlejma vozidlama a řeší vlastně ty dopravní situace, rychlosti na dálnicích a tak dále, to je prostě čistě, je to dělaná na to jednotka. Budeme dneska teda jezdit, budeme dneska měřit, teďkon krásný podvečer, máme tam pěkný vybavení v tom autě, se můžete podívat, máme tady tablet na pěkný slajdování nahoru a dolů, doleva doprava, jenom kliknu, čuk čuk. Výbava parádní, velice bohatá, auto vypadá nádherně. A my samozřejmě nahlásíme dispeči, že jsme skončili naši 10.5, co pauzu naši a budeme tady měřit. Já se tady asi takhle jenom postavím, zapnem ALPR-ko a náš radar. Tomu mám jednu věc, vychází nový Callout Interactive, který je tohle, to je taky Callout Interactive, ale bude to mnohem bituněnější, už jsem viděl nějaký prvky a můžete se těšit na velké video, až to vyjde, až to releasne. Protože beta testing a tyhle věci, co jsou, tak nemůžeme zveřejňovat ještě furt, takže potom se na to můžete těšit. Tím pádem ALPR systém bude celý upravený a všechny tyhle věci budou upravený a máte se na co těšit. Hodně to změní a zchangeuje vám to dostatečně a zlepší to realističnost té hry. Takže my se tady zapneme radar, zapneme si zadní radar, jo, my už tam máme zadní radar, nastavíme si tam 65 mil, zapneme tam automěření, dáme to v našem směru, budeme si tady stát, dát si kafičko, no a až něco naměříme, tak samozřejmě se rozjedeme. 78 hodině mil, tak ten typek jako se zbáznil, ne? Napneme si pás, jsem se někde nevybourali, protože tam mám zaplej ten Emerging Aint Effect, což je vlastně, že když vyboráte, tak budete zraněný. A ještě tu mám krvácení, takže se musím bandážovat. Jedná se o tenhle super sporták před náma, nějaký cabrio. Takže bychom se ho mohli zastavit. Ano, klasika, já brzdím, ale já tam mám ten mod na to, aby to jelo více realisticky a ty NPCčka brzdí vždycky na místě. Klasika. No ale takhle asi stát to opravdu nebudem, že? Řidiči, tady kalifornská policie, zajďte prosím na svítské kraji, ať můžeme normálně spolu komunikovat a nestujte takhle bez dálnici a tady přechodem. Trošku víc rovně, ještě rovně. Rovně, rovně, víc ke kraji, víc ke kraji, stop, přivrace si doklady. Dispatch 10.13, Cabria, modré barvy na Great Ocean Highway, 10.32 negativní. Dispatch 1027 SPZ 82 RB S 370. Oh. Pete Malloy vydán zatykač. Měme se v CompuLightu na našem tabletu, v autě. Spáchal ozbrojenou loupež, vyžádání prostituce, opakované veřejných
lípnosti, držení dexidrinu, ativanu, nelegální kempování, aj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 
Sounou 10.20 na moji 10.32, kapa. 10.32 na moji 10.20, co říkám. Dispatch, máme tady osobu, která má na sebe zatykat, žádám si 10.32 na Great Ocean Highway, postal 44. Priority call. Ty krása, to bliká jako docela dobrý vánoční strom. Mám sem přijel park ranger, jo? Dispatch 1080. Dispatch, máme tu 1080, Great Ocean Highway, jedeme směrem k paletu. Dispatch, máme tady těžké zranění osoby na Great Ocean Highway. Dispatch 1020, vozidla přes Procopio Drive. Jedeme se z paleto. Dispatch, máme tady U-turn. Dále zatáčíme směrem na east. Objíždíme tady kolem banky. Jedeme směrem k naší stanici. Dispatch, máme tady vysoké nebezpečné řízení, sražení osoby přímo na dálnici se zraněním. Požaduje povolení pit manévru v nejlepších podmínkách. Dispatch, zajíždíme směrem na south. Jedeme zase kolem naší banky v paletě, jedeme kolem benzíny, vracíme se směrem zpátky k dálnici. Na 10 budeme zatáčet směrem na north, Procopio Drive, opět projíždíme celý ten blok do znovu. Roadblock neúspěšný, jedeme dál směrem k naší stanici, k hasičárně. Jedeme pořád kolem paleta. King 5, Roger Dead, budeme pitovat v nejlepších podmínkách. Jedeme dál zpátky k bance, paletu. Dále projíždíme přes banku, budeme blížit se k benzíně. Opět děláme stejný kolečko, jedeme zase Procopio Drive. Jedeme zase směrem k hasičům. Vozidlo zpomaluje. A vozidlo bejtí, pomalu zbržďuje. 10.50 střední. Jede vozidlo dál k hasičům. Nejspíš poškozený zadní kolo. Máme dým ze zadního kola viděno. Pit není možný, jezdíme kolem čtvrtí, kde chodí lidi, kde bychom zničit vozidlo. All units be advised, I'm setting up another roadblock ahead of your position.
Vozidlo dostalo pit od kolegu, vozidlo bylo nabouraný do cizího vozidla, dáváme box. Jdeme vidět ruce! Žádný prudký pohyby. Teď pomalu budete otevírat dveře. Pomalu, zvedněte ruce, zvedni ruce, zvedni ruce. Pomalu si klekni na zem. Lehnout. Žádný prudký pohyby. Zajišťuj. Momentálně půjdete zpátky směrem k vozidlu. Žádný prudký pohyby nedělejte, jo? Co vás napadlo, pane? Ujíždět. No, proč bych asi neujížděl, víš, ale se zatykač. Jsem debil, nebo co, vole. Tak aspoň, že víte, že ten zatykač máte na sebe. No, ten fakt skvělý. Já, a co teď mám jako dělat? No, nic. Budete to vyřešit. Vyřešíme to samozřejmě naší stanici. Máte právě nejpirat, jenom to jasný. Aj, a nebudu tady čin říkat tu Áně. Tady se postavte k tomu kraji, zavolám si sem rychle hlídku. Neutíkat. Klidně si sedněte na zem. Sedněte si radši na zem. Vás napadla nějaká hloupost. Dispatch backup got you. Takže abyste věděl, máte právo neodpovídat, cokoliv si řeknete, může být použito u soudu proti vám. Rozumíte tomu? Právníka budete mít na naší stanici. Do pytele, tam se důstaníku, co mám dělat, tva? Jste nějak zraněný, máme zvolat za ochranku. No, nemusíte. Dobra. Čau kolego. Dobrý den, seržante. Co se děje? Máme tady tu 1080 z té 1013 to člověka, kterého jsem nahlašoval na dispeči, že měl zatykač. Jo, to je no Anna, tak to jo. Pohlídáte ho, potřebuji vypnout své hukačky a zajistit tady provoz. Pak se můžeme prohledávat a posílat na stanici, už je vůbec známým zprávama. Dobrá, pohledám samozřejmě. Tak jo. Tak jo, musíme tady předparkovat vozidla. Tak, my si skočíme tady do kufru pro gumové rukavice, protože nechceme zničit tu kazy. Ale zároveň bychom možná už mohli, ať ho odvezou, co? Možná jo, a možná ne, no, uvidíme. Vezmu si gumové rukavice z kufru. Máme gumové rukavice a jdeme se podívat do vozidla. Dispatch 1095, osoby, která byla na 1013 zastavena, následně 1080 ujížděla, způsobila velký poškození tady kolem paleta, zároveň byla zadržena a byla převežena směrem paleta stanice. Tady prohledáme tohle vozidlo. Palíček cigaret. Jo, dobře to poškodil tady nějakým pánovi. Rhnutý blatník, počítám, že to schytalo na kolo přesně. Rozsekalo, roztříštěný zadní a přední sklo. Tohle budem se nafotit a vyřešit. Aha, zadek taky vajzlu. No, tak jo. Nevyřešit pána a pak to tady vyfotím. Za zázrak, že se tady ještě jak nic nestalo. Tak jo, Tane,
Sajnte, jo, hel, stávám. Máte u sebe nějakou zbraň? Na. Dobrá, můj kolega vás prohledá. Ticho znamená souhlas většinou u naší branže, jo? Dávejte kolego radši bacha, kdyby měl nějaký ostrý předmět, abyste se nezranil, jo? Prohledejte. Několik malých sáčků koření. Co to máte za to koření? Co to máte v těch sáčkách, pane? No, o tom, co jsme vás vyndali tady z levý kapsy. Jo, to jsou... To je prostě Mariánka a taky věci. Koření do polišky. Jasný, jasný. A já jsem Marie. Amo. Takže, momentálně budete převezen do vozidla. Práva jsem vám řekl. Následně budete přivezen na tu stanici a zdál to s váma tam budou prošetřovat. Ach. To nešlo jináč ujat, pa? Ne, nešlo. Dávajte bacha na hlavu, až budu na vás do auta, jo? A co, odrazím si, nebo co si myslíte? Co já nevím, co si uděláte, ale já vám to asi tak nedovolím. Tady si sednete do toho šerifovského vozidla. Bože, šerifov, já jsem zrovna se na ní mý. Sedněte si do šerifského vozidla, nebudeme se o tom bavit. Já vás tady připoutám, abyste se nezranil náhodou. A zároveň vám přeju pěkný den. Jaký pěkný den? Kurně, já se snažím mluvit, že to už nějaký léta. To zesraný od zatykače a vy mě pak tak pozastavíte. Ještě také chvím autě. To víš, kalifornská policie s tím neštve. Hlavně, když zastavuje na dálnicích. Ah. Jste svině. Můžete si za to sám. Pěkný den. Jo, úžasný den. Tak jako Lego. No, co potřebujete? Já to tady vyřeším, vyfotím, poštu to takhle na tu MDTčku a taky věci. A vy budete řešit zatím ho na stanici a on tam pošlu všechny podklady, co se tak stalo a tak dále. Jo, se, to je problém. Tak jo, můžete ho klidně převíst. Tak jo, pěkný den. Naschledanou, sežande. Tak, my to tady teď vyfotíme. My si to tady vyfotíme zatím. Tak, dobře tomu autu dal. Kolega zatím už asi odjel. Jo, už odjel. No a my to tady zatím si vyfotíme. Tak, jakýho strany si to vyfotíme? Možná takhle? Tak, fotíme. Pěkně do záběru. Tak, to ještě to vyfotíme z téhle strany. Přesně tak, sír, Mexico sír. Jak to mohl týpek vědět? Tak, máme vyfocenou. Máme vozidla nějak zaevidovaný. Ještě by to chtělo teda zaevidovat to zničené vozidlo. Tohle auto už máme evidovaný přes dispatch, když jsme si to prověřovali. Takže si to prověříme ještě tuhle značku. Tak, máme tady značku 03KLU395. To by se měli. Zaevidovaný rozbitý zadní světlo, rozbitý nárazník, nejspíš ohnutá poloosa zadní, rozbitý zadní sklo. Máme rozbitý zadní okýnka, rozbitý a sejmutý blatník zepředu, nejspíš může být ohla přední poloosa. A rozbitý přední hlavní sklo. Tak, máme zaevidováno. Já to dojdu tam hodit do počítače, zavoláme odtavku a máme vyřešený případ. Jak pěkný to je to auto. Taková modro-černá metalíza na tom autě. Tak. Pete Mayo. Co mu dáme Pete Mayovi? Pete Mayo
Má tam zatykač, takže tam asi jako nic není. Tam je prostě rozkaz k zatčení. Takže dám mu tam na vině při nehodě. A máme tam na vině při nehodě s zraněním, mám pocit dokonce, protože jsem na té dálnici viděl, jak někoho a vyhodil z vozidla, až do něj napálil. Což je dost trestného činu. Následně ono to asi jedno, tady totiž půjdeme směrem k soudu a dáme tady zatýkající rozklas na úrovně zločinu, ne přestupku, ale jedná se o zločin, loupežné přepadení, že zločinu. Zároveň tam dáme samozřejmě útěk, pokus útěk a to by mohlo být prakticky všechno, žádný zbraně neměl. Drogy úplně nepotvrdíme, to jedině přes nějaký laborky, jestli něco zjistěj. A vlastnictví asi tady řešit nebudu. Zároveň útěk pokusu vcházení, tam asi nic, takže bych to viděl takhle. Pokus útěk, trestný čin, zatykající rozkaz zločinu a samozřejmě na vině při dopravní nehodě. Co dostane pan Petr Maloj, dostane 251 korun za dopravní nehodu a asi tisícovku a jeden rok ve vězení za ten rozkaz k zatčení. Tady zavoláme odtavku a máme tady vyřešený. Dispatch potřebuje 1051, mají 1020 Paleto Boulevard, 400 postal, jedná se o jeden kabriolet a sedan nabouraný na té cestě. Tak, už nám jede odtávka a máme vyřešeno. Máme to tahlý, můžeme pustit provoz. A máme případ vyřešený, jak zvaně. Tak, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se tohle like, objevá sdílení a užijete si zbytek dne i večera, i patrolů, i patroly, co si užíváte. Samozřejmě určitě jich užíváte si hodně. Pokud něco, tak samozřejmě jezděte hlavně bezpečně. Hrajte všechno v klidu. A nikam nespěchejte. Zatím. Ahoj.